tomto videu samozřejmě nebyla zraněna žádná kočka. Vlítnu si. Čau, tady je Leo. A tohle je váš dědek Tom. Ej, dneska pro vás točíme vánoční video. Ej, bomby, rakety. Dobře, zase moje ruce a tady mám dárky, takže počkej, co s tím mám dělat? Dárky teďka rychle zmizej. Ej, dárky jsou pryč, tady já ruce nemám a dneska pro vás máme speciální novinu. Tom a nás rozhodli po 153,5 letech, že natočej, dělej. Nedělej. To ani neskoušej. Tak a jsme tady a jdem na to, takže se máte na co těšit. Zkusili jsme to trošku pojmout vánočně, tak doufám, že se vám to bude líbit a jdem na to intro. Dělej. Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, dáreček pro mě, oh yeah! Jo, mám tu nový Harry Potter panešky, jo! Nedělej! Vánoce jsou tady, něco pro to mýho, co tu máme, tohle je pro mě, to díky dárek, to nevadí. Panešky, já mám radost, díky! To ani neskoušej! A Vánoce jsou tady, Violeto, sorry, sednu ti na hlavu. Omluvuju se. A nazdar, tady jméno pro mě. No ale to ne. Tak to jako ne. Měkký dárek? To já jako nebudu teda. Měkký dárky? Já nechci. Dělej. Milý Ježíšku, letos jsem byla opravdu hodná, pomáhala jsem rodičům a dělala jsem spoustu dobrých skutků. K Vánocům si nepřeji nic jiného, než aby byli moje rodiče šťastní a aby jsme se měli všichni rádi. S láskou, tvoje Lea. Nedělej! Nezlobila jsem, to je jasný. Tečka. Takže chtěla bych... chtěla bych Xbox, chtěla bych ten novej iPhone, ten, ale pozor, ten novej, jo, ten novej, to bude vědět, jo, to bude vědět, Ježíšek ví. Chtěla bych mít svý vlastní prase, wow, bych dělala pranky na svoje sourozence, a víš co, ne, chci ještě tohle. A tohle? Ale víš co? To není všechno. Tolik stránek mi ani stačit nebude. To ani neskoušej. Ježichu, doufám, že mi posloucháš. Tohle je důležitý. Není toho tolik jako loni. Loni jsem měla dva papíry, ale je to důležitý. Takže potřebuji Xbox. Chci ten novej iPhone, jo? Novej iPhone. AirPody, tak to je jasnačka. Chci nový Nike! Všichni mají Nike a já musím mít taky. A tohle je to nejdůležitější. Chci být jedináček. Ať zmizí moji sourozenci. Tak! Dělej! Prosím! Ano! Jdu tam! Díky! Naschle! Dobrý den! Paní Zdraňčko, zdravím! Já tady pro vás vezu nějaký dárek! Jo, prosím, no, pěkně. Děkujem, akorát včas na Vánoce! Dáč, díky, naschle! Nedělej! A můj set hrnečků přijíždí! Dobrý Zdraňčko. Den, dobrý den, Zdraňčko, díky! Zdraňčko, jo? Ano! To ani neskoušej! A přijíždí moje hrníčky, jej! Moje hrníčky! Dělej! Jako poděkování za to, že Ježíšek urazil tak velikou cestu, jenom aby za námi přišel, doufám, že mu to bude chutnat. Dobrou noc! Nedělej! Co mu to tam ta ségra psala? Blbosti. Tak jo. Sama málo, ne? Počkej, tolik nepotřebuje. To ani neskoušej. Ježíchovi se prodávají rohlíky. Je tu nějaký. Máme. Docela tvrdý. No, stačí. Když tak si ho vezme na pozdějiš. Mlíko nemám.
Tátovi tajný zásoby, jasně. Jasně. Tomu zlepší náladu. Ha, a dám mu k tomu rovnou frťan, ať to má hotový. Tak, ať se nedržuje chlapec. Jaj. Jej, nazdar koťátka, dlouho jsme se neviděli, nazdar macine, no jo. Čau myšíno, nazdar. No jo, jedu za nima pohladit dovnitř. Nedělej. Nemůžeš ven, viď? Ty taky ne, viď? Á, nemůžete ven, na. To ani neskoušej. Dělej. Na Vánoce jíme. Samozřejmě jenom kapra. Nedělej! Takže na Vánoce to je jasný, to dáváme jenom řízek, jenom kuřízek, nic jinýho. To ani neskoušej. Kočku na divoko, pečeme na 180 stupňů 3 hodiny. Dělej! Dneska je 8. Já se nemohla dočkat, stávala jsem v 8, abych to... krásná hvězdička. Taková dobrota, nemůžu se dočkat na zítra. Nedělej! Desítka! To je skvělý. To ani neskoušej! Stejně jsem nikdy nechápala, k čemu ty adventní kalendáře jsou. Já mám prostě chuť na čokoládu, že jo? Já si prostě otevřu tady rovnou třeba všechny tyhle. Taková dobrota! Kdo by to dělal každý den jeden? K čemu to je, že jo? Takže tohle je konec dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo, že se trošku pobavili. Užijte si ještě i nepojený záběry, který přesně, pár je. Přesně! A hlavně nepečte kočky, jo? Není to dobrý. To byl jenom vtip. Mějte se krásně fanfárově. A uděláme kočičí. Dělejte, co vás baví, užívejte Vánoce a mějte se rádi. Čárek, párec. Se roztočíme doprava. A do... A nahoru, jo, to je prostě severní západ, východ, jej, potlesk! Potřebuju ten nový iPhone, musí být je... Co se změně? Nepovedené záběry. A teďka to hned zkoušej, jo? Naci, pospoď. Vezmu do trhu ve pekáči. Ne, Moxička, ne. Promiň, omlouvám se, Maci. Promiň, za to ti tady udělám klidně deku. Tak jo, to ani neskoušej. Klapka poprvé. Xbox. Snad mu to stačí, když tak to dá tomu sobovi, ne? Má Ježíš sobě. Dělej, jo? Teďka je, dělej. Teď je, dělej. Jsi zavolala kočku. Takže já tady právě rozpoutala peko.